Takže ahoj a vítejte u našeho už 10. dílu ze hry Game Developer Tycoon a našeho studia Gradon Game a my budeme pokračovat. Minule jsme hledali dobrou a špatnou hru a ještě jsme se navíc dostali do nového studia, což je úplně super. No a čím začneme? Začneme tím, že bychom měli zase trošku proškolit ty naše borce, aby zase dokázali něco nového. Ní proč to, jak vidím, tak asi teďka to ještě nepůjde. Máme na to bodíky, takže ale můžeme udělat například sci-fi, což si myslím, že je dobrý. Takže uděláme sci-fi žánr. No a co budeme tedy dělat dál? My musíme vytvořit nový engine. Nemusíme vytvořit nový engine, protože teď máme všechno teďka dostupné, co tu zatím máme. Můžeme najít zakázku, takže za 95 000 internetové stránky můžeme zkusit. No a potom se rozhodneme, jestli vydáváme novou hru, nebo zkusíme třeba nějaké to pokračování. Nicméně uvidíme. Já se tady pustím do práce do těch internetových stránek, smlouva o dílo, no a když se nám to podaří, máme za to 95 000. Přesně jak jsme to chtěli, na účtu vám začneme 95 000 korun, nádhera, že trochu jsme si ji vydělali. No a my bychom mohli vytvořit pokračování, si myslím. A chcou to na PlayStation 3, jsme si sečetli a ten Blood Star, ten je poslední. Plane Simulator nebyl až tak super. A tady pro mě 2,5 to bylo hodně špatné, ale musíme něco najít nového, něco, co si myslím, že by mohlo mít nějaký smysl, ale teď se mě tu nevybavuje. Můžeme zkusit udělat, máme 7,5, takže to je takové 75% hodnocení, zkusíme udělat Plane Simulator 3. Třeba se nám to povede, uvidíme, dáme panové. Hodíme to teda na platformy Xbox 360, PlayStation a PCčko, takže uděláme to tedy, takže se bude samozřejmě jmenovat Plane Simulator 3, no a uvidíme, jak se nám to bude dařit. Plane Simulator 3, hotová akce simulátor, no asi to tak bude. A zvolíme si herný engine, no a zkusíme to dát například na ten náš, asi nám hodíme to na tu trojku, nicméně uvidíme, jestli se nám to bude, já bych to chtěl zkusit udělat spíše střední hru, když to budou teda větší náklady. Uvidíme, jak se nám to bude dařit, nicméně jdeme tedy se na to. Jdeme na to teda na vytváření naší nové hry. Nicméně v dnešním díle bychom mohli obsadit novou pozici zase nějakou. A já teda přidělím jim postupně nějak ty práce, až se tak nenudějí. Já na to kouknu, jak jsou na tom design. No hodíme to, ten příběh tady nemusíme, takže tak superový hra, tenhle by měla být dobrá, OK. Spustíme se teda do práce a sci-fi žánr máme hotový, takže máme zase něco nového, což je super, 20 milionů, no jde to. Máme 179 000 fanoušků, doufám, že už bychom mohli dneska přesáhnout i 200 000, což si myslím, že by bylo nádherné číslo. Kancelář se mi líbí, je taková jednoduchá, je lepší než ta předtím. A máme tu mediální anketu. Zdravím, tady Christopher, blablabla, zaslechli jste, že Gradon pracuje na nové hře. OK, jak si vaše očekávání vyhypovat odměřeně? Já si myslím, že ta 7,5 nebylo to úplně takové to, co jsem chtěl minule. Vypadá to, že opět ustali bez nějakého superového blablabla. Zájem nám stoupe, už máme nádherných 55 a k 60 se to dojde, než budeme zase stoupat dál. Plane Simulator 3 je o to docela zájem, takže umělá inteligence, to bychom měli trošku zvýšit. Nicméně rozdáme další práce, až se nám tak nenudí, no a potom to teda dorostlíme dál. Uvidíme, jak se nám bude dařit, uvidíme, co ti naši borci teda nakonec té naší hry udělají, doufám, že to udělá nějaký trhák, na který se bude těšit co nejvíce lidí. Plane Simulator 3, letectví akce. No ale my si uděláme, zkusíme si dát velký stánek tentokrát, můžeme si to dovolit. Máme tu zase herní výstavu E3, takže koukneme na to, co se nám tentokrát stane za. Už máme zájem 130, což si myslím, že je pěkné. A máme design světa, grafika a zvuk. Tady to zkusíme ještě zvýšit, protože ta hra musí trošku vypadat. Dáme to našim nejlepším borcům na práci. Carlos Wood, no to bychom potom mohli asi trošku vyměnit. No uvidíme, jak se jim dařit. Zrovna ve chvíli nejvyššího trumfu konzolí, když se už pomalu přijala rezignace hraní her na počítač, přišlo zkříšení PC trhu. Výkonnější a dostupný hardware, skvětající ceny nezávislých vývojářů
a vstup financovaných her veřejnosti crowdfunding znamená zvrat a přínos zrušujících projektů na počítačový trh. Zdá se, že počítačový trh v dnešních letech jen poroste. Výrobníci konzoly ale mohou být v klidu, neboť spousta PC her bývá i portována na jejich nejoblíbenější konzole. No to víme, to je skutečná. Tak a my jdeme na naší superovou výstavu E3. Tak, jak kolik fanoušků dáme v rámě? Kolik fanoušků? 300, 400, 500, 600, 800? 830 tisíc, to tady má nádherné číslo. Tento rok dokázat smysl mezi 100 a skončili jsme, dámy a pánové, na 69. místě, což je opět super 69. místo. Uvidíme. Takže máme tu další věc, když jsem oznámil nejnovější konzoli. Takže máme zase tu nejnovější konzoli, zase novou konzoli, je tu miliony konzoli, už toho jsem blázen, k tomu ještě mobily, tablety, no máme co dělat. Zájem nádherně stoupe a skoro 543. Tak teď ještě do opravy se chybí, no a my se vydáme na Flight Simulator nový. Tak vidíme, že borci, jak vidí, pořád do toho dávají nové věci, jak vidět, tak pořád na tom chcou něco zlepšovat. Tak uvidíme, jestli se to vyplatí, to zlepšování, nicméně my teda jdeme hrát dokončit. Tak, máme nový rekord. Wow. Uvidíme, co to nakonec bude tady za hru. Nový výzkum, dispozici, základní fyzika, ukládání do cloudu, podpora módu a virtuální ekonomika. No a my budeme mít první hodnocení našich recenzánů a je to tu. Tak uvidíme, kolik naše nová hra získá, dáme pravé. Kolik naše na 8 je super, dáme pravé 8 na dané hodnocení. 7, dobrá hra. Další hodnocení na pro mohlo by to být lepší. A další je skvělé pokračování. No, takže myslím si, že naše hry se docela povede snad. No a už se nádherně prodává naše kusy. Ano, nedávno viděli prokračení své plány, nejnovější díla se jméno Plains Motor u kritiku se dočkali výborné odezvy. Což si myslím, že super. Právě jsme dozvěděli, že v prodeji nedávné vydané hry Plane Simulator či Organonu přinese 500 000. Kdyby hra byla hudebně nahádku, získali by zlatý důl hodnocení. Nadšení kolem hry zřejmě nemá konce. No, myslím si, že milion určitě prodáme, což si myslím, že bylo super. A už je to taky ten 1 milion, 1,2, 1,3, blablabla. Právě jsme se dozvěděli, že byla hudebně nahádku, když toho deska hodnocení do toho Gradonem. Dobrá práce, no nebojte, my se do toho dáme. Máme 1,5 milionu prodaných a myslím si, že pokud to bude pokud, tak jednoznačně prodáme 2 miliony kusů naší hry, což si myslím, že super. Šéfe, někdo ukradl informace o naší kreditní kartě a zneužili. Teď naštěstí jsme přišli o 126 tisíc, no to nějak ještě přežijeme, dáme 126 tisíc, to ještě není úplně tak příšerné. Nicméně 2 miliony kusů Plane Simulatoru, to si myslím, že je nádherné číslo, úplně nádherné. Takže peníze nám rostou 40 milionů a máme k tomu ještě 200, už jsme přesáhli tu hranici 200 tisíc fanoušků, což si myslím, že je úplně super a už skoro máme. V poslední době jsou jasný trendem hry žánru RPG, no tak my se potom můžeme pustit do nové hry a bude to RPGčko. Teď se mě vybavuje Zaklínač, teďka nejnovější. Takže Zaklínače nebudu vidět, ale já dáme panové. 2,5 milionů naší hry jsme prodali, to je neuvěřitelné číslo, nádherné. A pořád se nám prodává, nicméně už to je pomalu u konce, ale myslím si, že to je opět nádherné. Odvedli jste dobrou práci, první simulátor skončil, prodalo se 2 miliony 544 tisíc kusů, 89, 27 milionů, skoro 28 milionů nám dobré, nádherné číslo. No a my tady se koukneme, jestli už teda můžeme je poslat na nějaké to, má zase, nějaké to školení, já se trošku školí. Co dáme samostudium nějaké a dáme klenoty herního vývoje a herní design pro piráty, žádné opakování. OK, jenaž pracují, budou to potřebovat. Tak, Karlo se bude, TV budu chtět potom asi vyměnit, protože mě jestli jste dobrý. Myslím, co mě vadí, já potřebuji dobré lidi ve své branži. Výzkum, co můžeme nové výzkoumovat? Nové téma, nemůžeme nové téma, to nevadí. Nicméně, dlouho čeká Microsoft, když se blíží ke svému konci, neboť Microsoft oznámil Xbox One. Wow, už máme dáme pro Xbox One, dostupný bude později v tomto roce. Nová konzole bude prodávána jako sjednocená zábavní platforma a bude obsahovat ovládání hlasem i kamerou, která bude vždy
zapla, aby mohla snímat ovládání gesty. Vždy zapla kamera není jedinou kontroverzí funkcí nutné, každodenní ověřování připojení k internetu, nulová podpora her z předchozího Xboxu a znemožňuje prodej bazarových her. OK, no. Microsoft chce posunout své status quo a dostat konzoli nové generace, ale nejsem si jist, zda-li budou i hráči sdílet stejnou vizi budoucnosti s Microsoftem. No, OK. Tak. Vody i hned po Microsoftu oznámilo, že tedy vydá novou konzoli, ale to PlayStation 4. Wow, super, mám to PlayStation 4. PlayStation 4 na rozdíl od Xboxu One nemusí udržovat stále online, ale celkem vypadá hráčsky více přívětivě. Jen stěží by se mohlo stát, že by byli fanoušci firmy zklamáni, ale uvidíme, jak si nová konzole proti jiným konkurentům teda povede. OK, tak a my se pustíme na prvé nové hry. Ne, ještě bychom mohli teda kouknout na toho Carlose Wooda. A my ho asi máme na zdar. Carlos Wood propustit, ano, tak dáme vrátit. Přistupujeme o Carlose Woode, dáme si nový rozpočet, no a zkusíme najít někoho lepšího, kdo nám prostě bude více makat. Prostě potřebujeme někoho lepšího. Můžeme si to teď dovolit, máme dost peněz, takže obsadíme Carlosovo místo. A kdo to bude, dáme pro mě, kdo to bude. Úroveň 3, rychlost, úroveň 4, 200, 300. Zajímavé, nevím, do čeho mám jít, nevím, do čeho mám vůbec jít. Ale já asi půjdu do toho 35 000, 34, úroveň 3, ale jsem má říct, dobrou, dobrý. Zkusíme tady toho Markuse, uvidíme, jak se mu bude dařit. Výzkum mu teda dám školení samozřejmě. A bude to uvítací kurz, až se u nás nový zaměstnanec uvídá. Microsoft dnes oznámil seznam plánovaných změn pro masivní podporu veřejnosti vůči kontroverzním funkcím příchozího Xbox One. Konzole už nebude vyžadovat trvalé připojení k internetu a nemožnost bazarového prodeje her. Tento změnám zjevně přistoupilo pro více populárních oznámení vony a hlasitému pokřikování hráčů skrz celý internet. Tak, naši borci pracujou, to je dobře, je náš makaj. Za co to platíme, žádno dáme, panové. Já je teďka ale bych asi měl taky některé poslat na dovolenou, jak se tak dívám. Propustit nemůžu. A pošku tady tu Jensko na dovolenou. A tyhle ještě makaj. Tak až si makaj, když je to baví. Tak a my si dáme na novou hru. A bude to dáme, panové, téma. A bude to... Můžeme udělat... Sci-fi... RPG... a zvolíme si platformy PC, Xbox 360 a PlayStation 3. Zvolíme si engine, dáme tomu nejnovější náš engine. Nemůžeme. OK. A RPGčko, jak se bude jmenovat? Dáme něco zajímavého. Co bychom mohli dáme panové dát? Teď nenapadá nic. Dáme například Rusia RPG, dáme Rusia RPG, nic mě nenapadá, nemám teď nic, co by mě napadlo. Dáme střední hru a zvolíme si engine, bude to engine teda trojka, RPG, akce, PC, kdo třeba, no zkusíme to, vidíme, bude to Rusia RPG. A jdeme na to, chceme vytvořit novou hru naši sci-fi RPG akci Rusia RPG, to bude zajímavé. Budeme tam běhat s Putinem, dáme pro s Putinem, protože tam běhat nebo vědět, co má dělat. Bude zajímavé, to bude hodně zajímavé. Tak, engine a tohle RPGčko, takže to RPGčko musíme prostě úplně super, to musíme prostě dáme pro RPG vyhypovat tuto hru, my musíme prostě absolutně vyhypovat. A doufám, že se na to také povede. Nicméně jdeme teda na vývoj naší nové hry Rusian RPG a zájem nám pomaličku, ale jistě stoupe. Máme velký stánek a jdeme na to. Jen až se naše hra pěkně a svižně vytváří, už máme tady 30 zájemců ze začátku, což si myslím, že je pěkné. Tak. Uvidíme, jak se naší hře tedy nakonec povede. Microsoft dnes vydává své nejnovější konzoli Xbox One, tu dámy a pánové, Xbox One na svém místě. Vypadá to, že na trh opět ustálí bez žádného výraznějšího trendu. No a už máme novou výstavu, což je super. Ale vypadá to, že
lidí nám tam přijde docela dost. Wow, už tam máme, dámy a panové, skoro milion, jsme tam získali skoro milion lidí, což je úplně super. A skončili jsme na nádherném 59. místě, což si myslím, že je úplně super, úplně super. No, tak a my jdeme na to, my jdeme dál pracovat ti, až se nám borci trošku zamakají. Ne, tohle necháme, musíme taky něco nechat na gradinový, žáno. Manuel, ne, já bych udělal radši jinak trošku. Ne. Ojo. Máme co Martin? No, necháme to takhle. Uvidíme, jak si jim dál zařít. Zájem o hru nám nadherně stoupá. No a snad se nám i naše nová hra povede. To tady vypadá nejmě, ale to mě velice zajímá, co z téhle hry nakonec bude. Zájem neskutečně rychle stoupá. A 100% si myslím, že takových 400 zájemců tam bude v tom zájmu. Šéf, malá skupina zasekcených fanoušků nás požádala úvodní zdrojového kódu hraního engine, slash engine, to je tři takováto gesta. A my jim to dámy a pánové zamítneme. Jinak budeme pořád něco provozovat, my taky jsme takový studio, který něco chce, ale ne, aby jsme jim pořád něco dávali. Tak grafiku trošku ještě si zvýším, design světa dám na max, a zvuk by mohl být trošku nižší, jenom o trošičku. Tak a my se pustíme do dalšího vývoje naší hry a myslím si, že s přehledem tam bude ta 400. Makají naši borci. Vodindes vydává svoji know-how, už tu máme dámy a pánové i PlayStation 4. Takže Xbox One je tu, PlayStation 4 už jsme vlastně v dnešní době se dá říci, ale to nekončí, nebojte. Tak, mám 218 fanoušků zatím, no a máme nádherný, dokonce 450 tam zájemců bude, to je 100% tam je 450, což si myslím, že je opravdu nádherné, 448, OK. No, tak teď se vyladí chyby, samozřejmě, musíme tam mít co nejméně chyb, 448, ještě to chvilku nechám, až tam tu bublají poslední bubliny, a potom to svižně tedy dokončíme. Tak, a my jdeme hru dokončit, no a uvidíme. Máme zase nový rekord, wow, nové úrovně, plno nových úrovní, to jsme tu dámy a pánové neměli hodně, ale hodně dlouho. Nový výzkum, achievementy, full motion video, minihry 3D grafika V2 a prostorový zvuk, dámy a pánové, takže teď budeme hodně zkoumat po této hře, uvidíme, jak na to budou naši recenzanti. Tak, máme tu první recenze, mohlo by to být lepší, no, takže to bude spíše střední hra asi. Výstřední, ale dobrá. A další recenzi tu máme, nádherné. A poslední tu máme, líbí se mi. No, takže není to úplně něco, nějaká bomba, ale myslím si, že něco prodáme. Za 2 měsíce stáhnou Xbox 360 z trhu. Tak a my se pouštíme do prodeju naší hry, a už mám nádherného 500 000 skoro. Ano, je to tam, půl milionu naší Rusan RPG. A další zase tam zlatý, zajímavé, kolik ještě jich prodáte. No nebojte, milion to 100% prodáme. A je to také tady už ten první milionek na naší prodané hry. No, takže určitě budeme mít 50 mega, no nevím, jestli teda dosáhneme 1,5 mega, doufám, že opravdu jsme se dozvěděli, kolik ještě prodáte. Ha, hodně jich prodáme, dámy a pánové, hodně jich prodáme. Určitě jich prodáme hodně, si myslím já tady. Rusian RPG, si každý zahraje, dámy a pánové, to si musí každý zahrát, každý o to bude muset bavit. A doufám, že to také bude bavit. Xbox 300 nemá oficiální podporu. Na tuto hru jsme vydali 6 her a 83 milionů z toho bylo. Vypadá to, že akce není velmi populární žánrem, však my máme akční RPGčko, dáme prvé akční RPGčko. Už jsme prodali 1,5 milionu našich Rusian RPG hry, máme nádherných 54 milionů. A příště tady už určitě budeme tady, dnes jsme teda vyhodili Carlose, máme nového borce a příště obsadíme další stoleček. 1,6 milionů prodaných kusů, nádherných 50,5 milionů, co si více přát. No, Rusian RPG už je u konce určitě prodej, no a u konce tady bude i dnešní 10. díl The Game Developer Tycoon. A prodej Rusian RPG skončil, prodal jsem 1 654 000 kusů, milion bylo, stretch máme 18 195 000, což si myslím, že není až tak špatné. No, příště tady budeme začátku zkoumat, zase budeme vylepšovat naše lidi, máme tam plno věcí, které bychom měli určitě vyzkoumat, a to bude mě na práci Gradinov.
A já to tady pro dnešní video ukončím, doufám, že se vám tady dnešní video líbilo, pokud ano, zanechte like, nebo pokud ještě nemáte v odběr, tak se mi můžete určitě přijat do videu. A pokud máte nějakou otázku, nezapomeňte se zmínit do komentářů. Nicméně, já bych se vám rozloučil, vidíme se u dalšího videa, mějte se pěkně a čau.